Tak, je to zaplý, halo, je to zaplý, natáčí to, jo, natáčí to. Tak, dobrý den, já vás zdravím, tady v Ústí nad Labem, v letním kině, pohybuji se v areálu letního kina. Mé jméno je docent přírodních věd František Šaltr. Já vás tady zdravím a proč jsem tohle zapnul, proč jsem to udělal? Protože to vypadá to fakt vážně, že jsem tady spatřil nový, zatím nikým nepopsaný pořádně a nezdokumentovaný živočišný druh. Ten druh se jmenuje Bajkus uletus a vypadá to, že jsem ho tady opravdu zahlídl a jestli budeme mít štěstí, tak tady najdeme i nějaké jejich stopy a třeba je i zahlédneme. Tak pojďte se mnou, zkusíme se na to podívat. Tak jdeme. Vidíte to, co tamhle já? To vypadá jako jejich stopy, ano, a tamhle, vidíte tu stopu? Počkejte, já tam poběžím, ano, vidíte ji, to je krásný exemplář, můj bože, musím ji vzít do muzea, to musíme zdokumentovat. Tamhle to vypadá nadějně, můj bože, to je neskutečný, ono to vypadá reálně, my jsme asi opravdu ten druh našli, vidíte, ta krásná, Ježišmarja, další jasná stopa, ano přátelé, nyní už je to úplně jasný, to je jasný, vidíte to, co já, to vypadá dokonce na 2 exempláře, 2 úžasné exempláře, a tady další, koukejte, tohle je krásná helmice, úplně jasného samečka, to musí být ale kanec, můj bože, vezmu ho taky sebou, to budou, mý kolegové neuvěří, a co to vidím, to vypadá na jednu z jejich staveb. Dámy a pánové, no tak to je úžasné. Vidíte to, co já? Koukejte. Vypadá na zařízené hnízdo. Tak zde zřejmě opravdu někdo žije. Počkejte, já to vám to musím pořádně zdokumentovat, to, co to tady je. To vypadá tohle, co by to mohlo být? Já už vím, to už jsem někde v nějakém odborném časopise četl. Tohle, dámy a pánové, tohle bude startovací rampa. Ano, dámy a pánové, startovací rampa. Takovej krásný kousek, Kam by to asi tak mohlo být? Ježišmarja, já jsem v 7. nebi. Něco takového jsem ještě v životě neviděl. Vidíte to, co já? Loni se objevily zprávy, že tady na stejném místě, úplně ve stejnou dobu, tady takové věci taky byly, ale nikdo tomu nevěnoval pozornost. Ale nyní, mně se to podařilo, vidíte to, mně se to podařilo objevit. Můj bože, ta propast tady, ježiš, já se bojím, počkejte, jsem na kraji, ježiš, to je krásný. Taková věc, počkejte, já vám to musím natočit z boku, tomu neuvěříte to, co tady je. To je ale nádhera, taková krásná věc, koukejte. Tady potom oni cupitají jako laňky, jezdí tu, tamhle nám někdo proklouzl, Ježišmarja, on mi proklouzl za mými zády. Počkejte, já vám to zkusím přiblížit, sakra, mě se to nějak rozbilo, no to nevadí, snad budeme mít štěstí, snad budeme mít další štěstí, no ale každopádně, tohle je úplně neskutečný exemplář. To je tak krásná věc. Tak oni opravdu žijí a opravdu jsou. Vidíte ty stopy tady? To jsou jejich stopy, ano. Dámy a pánové, jsou to tvorové, kteří se pohybují na takových zvláštních věcech. Lítají na tom, skáčou na tom a já nevím, co všechno ještě. A zkusíme se, tady taky vidíte ty stopy v tom prachu a v té hlíně, to jsou určitě, já jsem je zahlíd, můj bože, já jsem je zahlíd, počkejte, vidíte tamhle, jak se pohybují, a oni si tu něco staví, počkejte, zkusím tam proklouznout, další překážka, další nádherná překážka, to není možný, oni mě spatřili a něco na mě pokřikují, tak to je úžasné, oni nejsou vůbec plaší, jak se vždycky myslelo, oni vypadají, že
že žijí a že komunikují. No to je úžasné, to je úžasné. Vidíte ty krásný exempláře. Ježiš a ta muskulatura, koukejte na ně. No to je neskutečný. Tento se s námi snaží komunikovat. No to byl krásný kousek. Ježišmar, je tamhle další. A koukejte tady na tom, oni se pohybují. To je úplně neskutečný. A co si to tu staví? Vypadá to jako úžasná věc. Vypadá to jako naprosto úžasná a dokonalá, krásná stavba. Jak nám pózují. To vypadá úplně neskutečně. Já se jim tam zkusím přiblížit, jestli mě na to pustí. On jim to přejíždí. Ty jsi dokonalej, můj bože! Ježišmarja, já jsem ho viděl, jak to přejel. No to je neskutečný, to je v pořádku, to oni jsou ještě neprobádaní, to nevíte, co se tu bude dít. Zřejmě to vypadá, že oni tu něco připravují na nějakou akci. A další jede, Bože můj, on jede a teď se spouští z té úžasné věci dolů, no to je naprosto neskutečný. A ten nám jede vstříc, vážně. Jak on šlape. To je úžasné. No viděli jste to sami, dámy a pánové. To je opravdu neuvěřitelné. Tak tudy oni se zřejmě budou nějakým způsobem dopravovat. A tamhle jsou další a taky tam něco vymýšlí. Oni opravdu něco staví. U něčeho jsou, konzultují to evidentně. Jsou tím úplně zabráni do rozhovoru, že si mě ani nevšímají tyto. Vidíte to, co já. To je neskutečné. Takový krásný a ten v tom žlutém. Vidíte ho? Ten vypadá, že bude velitel. A ten jede opatrně, velmi opatrně. Ono to bylo úžasné. Možná se dočkáme i větších věcí. Nehorázné. Fakt neskutečný. Tohle bude úlet. Tady to vypadá neskutečně. Opravdu vypadá to. Zkusíme sledovat stopy toho, co projel a budeme je následovat. Ano, vidíte to, tudy, přesně tudy on jel, okolo tohohle kanálu, se prosmíkl po těchto schodech. Jak nebezpečná to záležitost. Budeme ho následovat. Kudy se odsud mohl dát? Já si myslím, že tudy. Myslím si, že tudy. Něco mi říká, že nás čeká další překvapení. Opravdu, dámy a pánové, já jsem z toho tak neskutečně unešen, že mi dochází slova a prostě pojďme to sledovat, jestli nenalezneme nějaké další jejich stopy. Ano, a tamhle to vypadá, že jsou schody. Schody oni údajně milují, dokonce je vyhledávají, jezdí po nich na těch strojích, co jste viděli na tom exempláři, který okolo nás prosvištěl. Ano, tady dolů. A já vidím, ano, tamhle to vypadá, že bude další jejich stavba. Jsou to evidentně neskutečně pilní tvorové, plní elánů a nadšení pro svou věc. Vidíte to, co já? Tady oni jedou do této zatáčky. Ano, to využívají tuto zatáčku. Jedou dál po těchto schodech. Ano, a tamhle dole v dálce, vidíte to? Tam to vypadá, že mají další stavbu. Je to úžasné, dámy a pánové. Něco takového jsem opravdu v životě neviděl. Ano, zřejmě po těchto schodech se vydávají dál. Musím říct, že já mám co dělat, abych ty schody sešel. A oni to se po nich pohybují naprosto ladně. Ano, to vypadá. Ne, můj bože, oni skáčou až tamhle dolů. To je naprosto neskutečné, to je opravdu neuvěřitelné, dámy a pánové. Vidíte tu dálku? To je úplně nehorázná věc. Ano, a sem jedou a zde to vypadá, že jejich stopy končí. No, já jsem z toho neskutečným způsobem nadšen, dámy a pánové. Úplně z toho ztrácím hlas a myslím si, že
že to bude opravdu neuvěřitelné, tak přijďte v sobotu. Něco jsem zaslechl. V sobotu, ano, v sobotu, tuto sobotu. Během celého dne zde údajně bude probíhat jejich svátek, jejich kulturní, nevím, svátek. A údajně to bude velké. Bude to úlet. Přijďte.